Andrej Babiš o sobě už několik let tvrdí, že je oběť mezinárodního spiknutí mafie a tzv. Starých struktur tradičních politických sil. A Woody Allen říká, že to, že jste paranoidní, ještě neznamená, že po vás nejdou. Takže jak to je? Varianta číslo 1. Andrej Babiš dobře ví, jak mafie pracuje. Nejspíš s tím má nějaký praktický zkušenosti. Trochu se bojím zeptat, jaký. Znamená to teda, že si takovouhle kampaň nebo účelový trestní stíhání už někdy u nějakého genku objednal? Nebo se nabízí varianta 2. Totiž, že Andrej Babiš opakovaně lže a věří, že čím díl bude říkat, že to je kampaň, účelovka, stojí za tím mafie a tak dál, tím spíš lidi uvěří, že se něco takového skutečně děje. A přitom se jedná o úplně nejjednodušší retorický trik. S čímkoliv, co řekne váš protivník, nesouhlasíte. Nikde jste nebyl, nikdy jste nic nepodepsal, nic nevlastníte. A takhle to funguje v praxi. Hele, tady je různý bordel. Ne, tady je uklizíno. Ty co tady válíš pravý ponožky? No, tak to nejsou moje, já jsem nikdy žádný ponožky nenosil. Teď máš jedny ponožky na nohou. Tak ty vůbec nevím, jak jsi tam vzali, já jsem si je 100% nenasadil. A vůbec, kdo ti dal právo mě takhle vyšetřovat? Co to je za estébácký praktiky? Hele, já jsem žádný ponožky nosit nechtěl, je to jasný? Já když jsem se sem nastěhoval, ty tady všude byly ponožky. Já jsem se stěhoval, abych ty blbý ponožky uklidil. Promiň. Ale co když je to úplně jinak? Pojďme teď na chviličku připustit, že je Andrej Babiš skutečně obětí. A podívejme se na to, kdo všechno se proti němu spojil. Novináři, soudci, historici, policisti i agenti kontrarozvědky. Ti všichni tvoří podle Babiše síť, ovládanou mafiánskými kmotry a konkurenčními politiky, která sahá z Česka a Slovenska až do Bruselu. Když se nezávislá novinářka Saša Uhlová nechala v rámci dokumentárního filmu Hranice práce zaměstnat ve Vodňanské Drůbeži, kde upozornila na šílené pracovní podmínky, Andrej Babiš řekl, Uhlová je lhářka. V mých drůbežárnách jsou nadstandardní podmínky. Je to socanská kampaň. Tak určitě. Za anonymním twitterovým účtem Julius Schumann, uveřejňujícím inkriminující nahrávky Babišových setkání v Mafře a další dokumenty, stály podle Babiše nejdřív jeho političtí oponenti, zakrývající korupci na ministerstvu školství, potom přímo ministr vnitra Milan Chovanec. A později pak novináři Jiří Kubík a Sabina Slonková, která je podle Babiše zhrzena a je součástí té samé permanentní kampaně. Vše bez jakýchkoliv důkazů. Když vysvětloval nákup korunových dluhopisů, tvrdil Babiš, že reportéři ČT a Marek Wollner točí na objednávku dvojice Bohuslav Sobotka a Miroslav Kalousek. Přitom, když se věnovali Bakalovi a Sobotkovi, tak Babiš pořád České televize chválil. Proti Babišovi osnuje i jeho bývalý náměstek Lukáš Wagenknecht, nebo Bakalova média, strádající pod tvrdou kontrolou svého majitele, který jim předepisuje, co psát. V psychologii se tomuhle tomu jevu, když si myslíte, že ostatní lidi dělají to samé, co děláte vy, říká projekce. Mafie prý úkolovala českou policii v kauze Babišovy firmy Agrotech i při vyšetřování zmíněných dluhopisů. V kauze Čapí hnízdo se zase jedná o komplot mafie, která organizuje vyšetřování jak české policie, tak i Evropského úřadu pro boj s podvody OLAF. Na její výplatní pásce jsou čeští policisté a žalobci, bruselský vyšetřovatel i německá politička Gráclova, která si na něm podle Babiše dělá kariéru, ačkoliv doopravdy sedí v Evropském parlamentu už 14 let. Chapadla téhle mafie sahají až na Slovensko, kde pro změnu ovlivňují ústavní soud, který zrušil výrok, který očišťoval Andreje Babiše ze spolupráce s STB a zpochybnil jeho obhajobu, která stojí skutečně za to. Babiš před slovenské soudy převedl dva bývalé příslušníky státní bezpečnosti, kteří vypověděli, že si setkání s Babišem nepamatují a jeho spisy vymysleli. Pod přísahou se přiznali k promlčenému trestnímu činu, což by je mělo samo o sobě zbavit důvěryhodnosti. Čeští a slovenští historici se navíc shodují, že STB byla přísně kontrolovaná a profesionální tajná služba, kde nebylo možné jen tak evidovat fiktivní agenty. Babiš se objevuje během několika let nejméně ve 12 svazcích, kde je podepsáno více než 40 různých příslušníků STB. Všichni tihle lidi se vystavovali riziku těžkého kriminálu jenom proto, aby o 30 let později překazili Andrej Babišovi politickou kariéru. Takže tu máme neuvěřitelně rozsáhlé spiknutí přesahující hranice prostoru i času, čítající desítky, možná stovky lidí, anebo jednoho muže, který lže.
Okamova břitva je logický princip, podle kterého je z více alternativních teorií žádoucí vybrat tu nejjednodušší. A stejně tak, jako jsem absolutně přesvědčený, že NASA přistála na měsíci, protože sfalšovat přistání by znamenalo skoordinovat komplot takových rozměrů, že je jednodušší prostě doletět na měsíc. Jsem stejně přesvědčený, že se žádný podzemní hnutí mafiánů a novinářů neschází. A už vůbec ne každou středu v 7 hodin u mě doma.